Dobrý večer, děkuji, Lucie. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, Lucie, dobrý večer, dámy a pánové. Prosím vás, tak vyšlo zase žebříček šťastných zemí, ten Happiness World. Jsme 18. čili ani jsme neklesli, ani jsme nestoupili. Patříme mezi 15% nejšťastnějších zemí na světě. Jak to měřej, nevím. Trošku jsme si polepšili, protože Británie se dostala za nás. Že jsme před Británií, no Británie je teď dost těsno, ale je to, myslím si, docela dobrý výsledek, rozhodně lepší, než, jak víme, tady se polovina lidí ráno probudí a hned se urazí, tak není důvod, jako. A pak mě zaujalo, první nad všema je Finsko. Ve všem. Je nejšťastnější, oni mají teda moc pěknou tu premiérku. To nevím, jestli jste viděli, měla dvě aféry, jedna, že tančila na party a půlka finské vlády z toho dostala hysterický záchvat, že si premiérka smí tančit, a druhá, že udělala fotografii bez podprsenky. Já jsem sám byl vděčný za tu fotku. A je to krásná dáma teda, znal jsem ji sympatická. No nicméně, Finsko je nejšťastnější země. Myslím si, že ty parametry, které dělají Finsko nejšťastnějším, by v Česku nefungovaly. Mají jedny z nejvyšších daní v Evropě. Mají je proto, že jsou přesvědčeni, že to jde jaksi na společný zájem. Mají řadu věcí, na které dávají jaksi důraz, že to je pro celou společnost. To nevím, jestli by nám tak vyhovovalo. Ale mám takovou uklidňující zprávu. Pro nás, pokud jde o sebevraždy, mají asi dvakrát tolik než my.